You gotta get into the groove. V dnešním díle tady mám s sebou dva skvělé hosty. Jsou jimi Kristýna Meky, reprezentantka v atletice, a Honza, zaměstnanec letiště. Honzo, řekni nám, co děláš na letišti? Na letišti organizuju akce, mimo jiné akce pro zaměstnance, komplet vlastně sportovní aktivity, což mě přivedlo i k běhání, a jsem rád, že to tady dneska Kristýně budu moc ukázat. No, tak to jsme spojili super s Kristýnou. Kristýno, ty ses připravovala teď na olympiádu. Tokio je posunuté, jak to vidíš? No, snažím se v tom hledat nějaká pozitiva, takže máme o asi 12 až 16 měsíců navíc na přípravu. Ale zamrzí to, no, protože jsme s tím trochu počítali, že to bude v létě, a směřovali jsme všechno k tomu, no. Tak dejme tomu, že budeme teda vnímat hlavně ta pozitiva, že máš více času na přípravu. A co jsi připravila dneska pro nás? Ukážeme si nějaké rozcvičení a hlavně atletickou abecedu, která by mohla zpestřit lidem jejich běhání. Super, tak pojďme na to. Takže první cvik je lifting, který spočívá v tom, že se nám střídá špička s patou, zkusíme si to na místě. Jdou nám k tomu běžecké ruce a propínáme nohy v kolenou. A teď to zkusíme v pohybu. Je to vlastně cvik dobrý na to, aby si lidi uvědomili, že se má přinášet váha na přední část chodidla, na špičku, a pak se tak má i běžet. Což většina lidí běhá po patách. Jo, jo, jo. Pak když to člověk umí, tak je dobrý přejít jako do větší frekvence. Tak to neumím. Proto to právě učíme. Druhým cvikem je zakopávání. U zakopávání je důležitý se nepředklánět, protože budeme zakopávat nohu, držet horní část těla zpřímeně a budeme si protahovat vlastně přední stranu stehna. Cvikem je skipping, neboli vysoký koleno. Ukážu zase na místě. Důležitý je držet pravý úhel v koleni. Samozřejmě při tom běhu je to horší, ale ten cvik spočívá v tom, že zvedáme to koleno co nejvíc. A zase k tomu si pomáháme běžeckým pohybem rukou. Tak čtvrtým cvikem je předkopávání, kterým si protáhneme zadní stranu stehna. Je důležitý mít i u toho vzpřímený pohled, aby jsme nekoukali nikam dolů, protože se nám pak hrbí záda. Děláme to přes špičku a ne přes patu. Takže jdem. Pátým cvikem a posledním takovým ze základní abecedy jsou kotníky, a bude to vypadat nějak takhle. Takže taková hra s koordinací trošičku. Jo, je to zase přes špičku jako celá abeceda, a do té odrazové nohy dáme trochu sílu. Kristýno, že tady máme, protože kdyby se měli diváci dívat jenom na nás, tak ta technika teda dost pokulhává. Tak super, jsme rozcvičený, abecedu máme za sebou a je na čase vyběhnout. Tak já bych chtěl, Kristýno, nejdřív moc poděkovat za dnešní trénink. Co se techniky týče, tak jsem se přesvědčil o tom, že ještě hodně na čem pracovat.
A závěrem jsem si pro tebe připravil takovou výzvu. Tou výzvou je 12-minutový běh a zajímá mě, jakou vzdálenost tady u nás na runway uběhneš za těch 12 minut. Poběžím s tebou a myslím si, že na konci ti ukážu, že odložení olympiády o rok je pro tebe dobrou zprávou. Tak super, na to se moc těším. Jinak ta 12-minutovka je celosvětově uznávaná baterie testovací pro prověření běžecké vytrvalosti, takzvaný Kuprův test, takže si můžete ověřit i vy, jak na tom jste, kolik uběhnete a třeba i porazit Kristýnu a Honzu. Tak pojďme na to. Připravit, pozor, teď! Tak jedem, jedem. Tak pojď, Kristý, poslední 3 vteřiny. 2, 1. Hezky, máš to za sebou. Tak, Kristý, jak se ti běželo? Je to rychlý takhle na tom letišti. A kolik myslíš, že jsi uběhla? A mám svůj tip, ale zajímá mě i, kolik uběhnete vy, tak si pojďte se mnou zaběhat Kuprův test. Tipněte si v komentářích, jak dopadla Kristýna v naší výzvě a získejte podepsané triko a cestovní balíček. Vy si ji zkuste také a nezapomeňte ji označit hashtagem Letištní výzva. Zítra sledujte Instagram Letiště Praha, kde se opět setkáte s naším sportovcem. Cvičte s námi!